Tak čaute. Čau. My vás vítáme teďka venku a dnešní trénink bude probíhat na lavičce. Můžete si najít jakoukoliv lavičku, je to vlastně na vás. Ukážeme takové univerzální věci, co se dá dělat všude. Kromě toho, že doběhnete na to místo, kam budete cvičit, třeba předbyt to jedno. Před barák někde, fakt, lavičky jsou všude. Tak, takže si dáme ještě takové nějaké krátké rozehřátí. Najděte si třeba nějaké dva body, třeba lavičku a strom, který ukáže. A rozehřejte se normálním během. Kolikrát? 10krát. Tak jo, rozhýbeme se a uděláme to trošku takovým jiným způsobem. Budeme hýbat více částmi těla. Takže začnu rovnou hlavou a budu do toho hýbat ramenama a rukama. Teď do toho zapojím záda. Nohy postupně. Jo, kotníky už. Dobře, kotníky. Tak jo, takže takhle se rozhýbat. Tak jo, než přejdeme na nějaké kreativnější věci, zopakneme úplně jednoduché věci. Jako je třeba step. Stepa jste se učili úplně všichni na tréninku bez výjimky, tak zkuste to přes tu lavičku. Kdo je šikovnější, tak to můžete zkusit i zpátky. Třeba až na zem. Jo? Jdem na další. Tak, já vezmu rovnou další. Další může být třeba prdeláč. Jo? Otočka přes zadek, jo, trošku těžší na nějakých tenkých lavičkách. Tak další můžu říct rovnou, že se spojí s prdeláčem, já se trošku sundám, protože tady nikdo není kolem mě, ať mě jde slyšet trošku líp, tak je reverse, jo, můžu tam dát dvě ruce a otočit se. Znamená jenom jednu, že? Jo, můžete tam dát jednu ruku, dvě ruce, jo, dáte šok a udělat takovou otočku. Tak, další kika. OK. Další věc můžete udělat lazy. Takové jednoduché úplně, když jdete z té lavičky. Už trošku těžší, když jdete ze země a snažíte se přeskočit celou tu lavičku. Jo, přesně tak. Další. Třeba, co jsme se ještě učili? Jo, úplně jednoduchá věc. Turn. Ruce dáte. Takhle, jo? Ještě jednou, ať to vidíte klidně. No, úplně jednoduchá věc. Parada. Já si myslím, že dobrý. Vaulty znáte, konga, deše, keše, můžete klidně vyzkoušet všechny, jestli umíte. A přejdeme na nějaké kreativnější prvky. Tak jo, přejdeme na první prvek. Je to asi takový nejjednodušší prvek, co znám. Postavím se takhle bokem k lavičce, chytnu vršek a bok a snažím se tam šup, takhle protáhnout nohy, můžu si do toho klidně sednout. Trošku těžší varianta je udělat to pozadu, udělám šup. A dá se to i nakombinovat, že udělám třeba šup a zpátky hned. Další prvek je takový trošku legrační a je těžké ho udělat plynule, ale je jednoduchý. Jdete jakoby na prdeláče, ale lehnete si na lavičku a sednete si zase zpátky do sedu. Jo, to můžu udělat. Naopak. Pěkné. Další prvek, co si ukážeme, tak je lazy spin. Je to trošku těžší už na tady té lavičce. A já mám vlastně lazyho. Sednám si a otáčím se zpátky. Jo, klidně to můžete udělat pomaličku. Já si sednu, šup, šup a otáčím se zpátky. Jo, postupně to můžu zrychlovat. Jo. Kdo je zase šikovný, může už přeskočit klidně tohle a udělat to rovnou. Zase třeba do sedu. No, dá se s tím pohrát. OK. Další. Můžete si chytnout takhle, nebo takhle. A udělat jako to. Možná takhle to pro vás bude lehčí. Mhm.
Nebo ještě lehčí, že se postavíte nahoře. Jo, přesně tak. Vypadá to takhle, jdu nahoru. A kotou. Jo? Můžete se taky snažit vydržet na té lavičce, jo? Že třeba začnete a nesmíte se fakt dotknout země. Žudete a zůstanete stát. Tak další prvek takový, který se dá zapojit do flow, tak je podlézt tu lavičku. Jo, udělám nějaký přeskok. Šup. Tak můžeš. OK, další je step to step, ale takový trošičku jiný, úplně jednoduchý. Jdu a do dalšího stepa hned dole. Jo, ukážu. Jedno. Jdu a do dalšího stepa hned dole. Tak jo, další prvek, který je trošku silovější, musíte mít trošku sílu na to. A je to takový, taková otočka, taková kreativní blbinka spíš. Já tu a zastavíte tam takhle nohu. Jo? A tady takhle. Můžete to udělat klidně i takhle. Jo? Tak jo, teďka vám ukážeme spolu kombinaci takových těch prvků, co jsme teďka dělali, a můžete klidně vyzkoušet naši kombinaci, pokud se vám povede, tak nám napište, že se vám povedla a klidně nám pošlete video. Klidně nám pošlete i video. Tak jo, bude kika první? Jo, třeba. Tak jo. Tak jo, dělali jsme teďka naši flow a pokud se vám teda podařila naše flow, tak ji určitě buď to pošlete, nebo nám napište, že jste to zvládli, ale vaším úkolem je vymyslet svoji nějakou vlastní kreativní flow, která je čistě na vás. A můžete si vymyslet úplně vlastní techniky, třeba je taková dobrá pomůcka, že třeba vezmete nějakou techniku, co už znáte, třeba lazy, a snažíte se tam něco upravit. Třeba dopadnete na jinou nohu a podobně, a tak třeba můžete vytvořit vlastní techniku. A tohle můžete udělat úplně s každou technikou, kterou znáte. Takže přesně tak. Jinak doporučuji se teďka takhle na závěr kouknout na jedno video, které se jmenuje Nothing is Something od Lorana Piemonteziho, který právě dělá takové video na lavičce a má to fakt pěkné. Takže nothing is something, jo? N-O-T-H-I-N-K is S-O-M-E-T-H-I-N-K. A jestli to nic nenajde, tak tam napište parkour za to. Tak jo, tak my se s váma loučíme zase a uvidíme se zase u příštího videa. Tak jo, čau. Čau.